víc si tam chcem povídat. Hej, ty mi to řekni, ne? Říkaj, jak jsi Jo, mám se dobře, no a ty? To by asi to mnoho. Jo, no. To bude lepší, uvidíš. A jo, kluci taky dobré, no. Teda není to dobré, ale ten, no. Je to dobré. U mě je to dobré, u mě to není dobré, takže je to na 50/50. Průměr, tvoříme průměr jako tak něco akorát, no. Jo, no. Kluci jsou hajzli, víš. Jenom někteří. No, aby ti zamilovaní, víš jak... Ne, jenom jedna výjimka zatím. Ne, dvě. Dvě, mi teďka. Tak si, s 4 Tomás. můj brácha. Tak 5 a s Tomasem prostě se to vždycky počítá. No tak 4, jako jsem myslela, plus i Tomás. Aha, tak 4. 4 na celém světě, ty nuž. To je bordel, co? To je, no. 4 z toho, jeden je můj brácha, jeden můj taťka. Jo. A žena ty Tomas, že? A jej, no tak já se na tom úplně příšerně, tak nikdo. Nikdo není na světě, nikdo. Je to říky. To zase ty naše úvahy. Tak už končíme, protože nevím, jestli už to ještě jede. No, ahoj.